Zdravím, milá pánové, v tomhle videu se ukážeme nové týdenní slevy, auto, který můžete vyhrát v Car Meetu a v kasínu, a Double Money a Triple Money. Jo, nezapadá daleko, pokud jsme ještě nedali, ale jdeme na to. Jako první tady máme ve slově tenhle Ubermach Cipher, což je celkem dobrý auto, za 1 085 000 určitě doporučuji koupit. Pak tady máme Dinka Jester RR, tohle se auto určitě jaké doporučuji koupit, za 1 034 000. Pak tady máme XR21, tohle to auto nevlastním, ale celkem dobrý na nějaký ty skill testy, takže určitě pokud děláte skill testy, tak se ho kupte. Pak tady máme tohle Bravado Verlier, sorry za mý výslovnost. Tohle auto taky nevlastním, takže k tomu vám nic neřeknu, ale celkem za pěknou cenu. Pak tady máme Zentorno, což je nejvíc OG auto, takže určitě ho kupte, pokud máte za 471 000. Pak tady máme nové auto, které přidali, a to je tenhle ten Jeep. Za mě trošku přestřelená cena, ale uvidím, ještě jsem ho neskoušel. Pak je tu veselý tenhle ten Dominator SP. Tohle auto taky nevlastním. Na Varstoku máme ve sobě tenhle B11 Strike Force, což je absolutně úžasný letadlo. Používám ho skoro furt, takže určitě kupte. Pak já tohle co roguje. Pak tu máme na Dynasty Exclusive slevy na ofisky. Jak na samotný ofisky, který máme ve slevě, tak máme ve slevě zároveň upgradey. Kasínu můžeme tento týden vyhrát tuhle odtahovku. Tohle auto bych si absolutně nikdy nekoupil, protože ani nemůžete pořádně dát ty auta tam do toho zadního. Ale pokud ho vyhráte, tak to asi není špatná výhra. Double Money a Double RP jsou teďka na Tiny Races, na všechny. Tohle jsou mi hry, co mě moc nemusím, ale pokud si někdo chcete zahrát, tak máte Double Money a Double RP. Pak máme Double Money a Double RP na Tiny Resurrection. A tohle co jsem ještě nehrál, takže určitě vyzkouším. Pak máme Double Money a Double RP na Missile Base, ale mám na tu Resurrection, na tu jednu. Také na Diamond, zase je mám na Resurrection. A pak ještě na Bunker, ale zase mám na tu Resurrection. V Car Meetu máme tenhle týden tohle to vánoční auto limitovaný. Já už jsem na ní teda splnil ty závody, musíte se umístit top 4 v 8 Car Meet racech. A já myslím, že se můžeme vyzvednout a můžeme se ji nějak vyzkoušet. Jo, už mám tohle auto, za mě vypadá celkem dobře. Jsou tady tyhle ty vánoční library na tom rovnou. Koukám, že tohle auto má minigun, co se může celkem hodit. Za mě na to, že není vytuněný, jezdí celkem pěkně. Takže tohle auto se za mě určitě vyplatí vyhrát. Jo, tohle je pro tohle video všechno. Nezapomeňte like, odběr, pokud jste ještě dali. My se uvidíme u dalšího videa. Hned zatím, čau!